chladno paráží, jak ti to zní? Tak splnili jsme druhý krok, no teď máme teď ten třetí nejdůležitější, nejtěžší. A jsme se na to připravili, budeme mít týden na to, jsme se připravili a pak to teprve začne, no, těch 12 zápasů. Bude hodně těžký, no. My jsme nečekali nic, tak jsme věděli, že to výborný mančaft, měli výbornou sezónu, dominovali celý rok, takže jsme věděli, že to bude těžký, že to skončilo 4-1. Možná trošku zkreslující, oni hráli dobře, ale jak říkám, některé věci nám pomohly k tomu, že jsme ty zápasy zvrátili na svou stranu a i když výsledkově je to jednoznačný, tak ty zápasy byly těžké. Nějaké poučení do této tý série, do té nové baráže, to, co si může říct třeba ty z toho, nebo celý Kladno? Tak jsou tam úplně jiný týmy, jo. Jsme tam jediný vlastně, jiný tým, který tam byl minulý rok, jsme my. Těžko říct, co od toho čekat a jak na tom budou týmy z extraligy a jak na tom budeme my, Budějovice, uvidíme. Samozřejmě se těšíme, ale je to strašně těžký. Je to ten systém, jsme prošli vlastně dvě kola, ještě máme štěstí, že se nám povedlo to ukončit relativně rychle, ale je to obrovsky náročný pro ty týmy z té druhé ligy a se pokusíme udělat co nejlepší výsledek, pokusíme se postoupit a zaskočit ty favority. Máte vůbec radost, že je pro? Jo, jasně, jsem unavený, tak jako radost jeho, tak jako, že jsme nic nevyhráli, náš cíl byl se dostat do extraligy, takže. Co ten gol dneska, ten čtvrtý? Takový do brány, no. Asi byli i hezčí, ale... Ale i ošklivější. Tak se nikdo neptá, jako. Byla to dobrá příprava na baráž, tím je hlava určitě dobrý soupeř. Ale já už jsem tady zmiňoval, že to bude úplně úplně to prostě není, to už zase není playoff, jo. To je takový spíš řek turnaj mistrovství světa, jo, stejný takový podobný systém, jo. I když vlastně to máš tam 4 mužstva, ale je to něco jiného, jo, prostě. Každý bod je důležitý. Jo. A hlavně umění si dokázat ušetřit ty síly, no. Tady v playoff to nepotřebuješ, protože víš, že nastoupíš proti stejnému mužstvu další zápas. Díkdem jste si docela sedli, takhle jsi to představil, že vám to půjde? Tam ještě tak, něco, co máte doladit třeba do té baráže? Nebo jo, tak zlepšovali jsme se, samozřejmě je to těžký, ale pro nás je obrovská výhoda, to není vůbec u nás dvou, tam naše druhá Lena dala nějaký góly důležitý, třetí Lena dala důležitý góly v těch dvou sériích, takže naše síla není vůbec tady v tom, tady síla je v tom, že dokáže každá Lena dát gól a naopak, jestli ty tým se budou soustředit na nás dva nebo prostě to, tak ty kluci mají hodně mít místa potom a můžou rozhodovat ty zápasy, což je pro nás klíčový. Si ještě už třeba děkovačku v těch letech, je tohle pořád příjemný, tady ty fanoušky. Jo, tak to je na tom to nejhezčí, jak jsem říkal, jsem se vždycky strašně těšil se vrátit domů, že ty fanoušci tady jsou úžasní v Čechách, ať je to kdekoliv, i když jezdíme takhle ven, tady v Jihlavě byli skvělí, v Budějovicích budou skvělí, v Pardubicích chodí. Takže já jsem se tady strašně těšil a užívám si to a jak říkám, jsem rád, že vyhráváme, že potěšíme ty domácí kladenský fanoušky a doufám, že s šťastným koncem.